Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa, kde budeme hrát Šejka, takže je to na S3, takže odkaz, kdo tuto hru nezná, tak dělám na ní teďkom reklamu. Nikdo mě za to nezaplatí, protože si tu reklamu dělám já. Nikdo tu reklamu po mně nechtěl, jsem 72, ale lepším se. Teď z 60 jsem si vyexpil za chvilku na 172, takže jsem se zlepšil, sorry za ty lagy, já tam mám zapnutý animace a taky mám pomalej net. No to není zase tak zhalogovaný. A když tak kotel už mám hotovej. Aha. Tak, dáme čarovku, to vám klidně ukážu. Tak počkejte, teď musím změnit barevné schéma. Jo. Bublá to pěkně, nový kouzelný svitek bude nový. Bude dobrý. Takže teď si dáme podzemí, máme si zlomyslného králíka a dneska bych ho chtěl ještě zabít. Možná ho zabiju někdy později, teďkom se mě to fakt nepodařilo. Je moc velký level. Takže dělám na tuto hru reklamu, jak jsem říkal. Kdo už na tomto světě je a je tak kolem 50, tak se můžete připojit. Máme tu já jednu 16 a nebudete zrovna nejmenší. Já jsem hned nad Makina a pod Bulánkem. A jsme bojovníci blesku, napište tady Vaškus nový. Už žádný boj ještě. Už jsem nedaroval zlepěky. Tak jim daruju jenom 100 a kouknem si to na zbrojírnu a nevím, to bude takový kratší part, protože mě se to nechce uploadovat 4 hodiny zrovna, takže bude to takový krátký video. Fakt, zrovna dobrý boty. Obratnost já nehledám. Tak jdem na čaroobchod, možná tu najdem něco lepšího. No tak to moc lepší není. Síla, no ty hoček mám. Prsten. Taky špatný na mě. Štěstí špatný. Jinak tady si můžete prohlídnout mý statistiky, klidně si to stopněte a koupím si to. Čaroobchod. Koupnu do sebe, jinak zrcadlo mám, ale se nedivte, že ho tam nevidíte, ani ty kousky střepu. Já jsem viděl teďko, někde teď nevím, jaký to byl level, možná ho najdu, ale byl to myslím 72, není to on, a neměl ještě plný zrcadlo, ale já jsem ho měl 59 hotový, jo, to není asi on, no není to on. Jinak hospodu už mám skoro hotovou. Takže toto je jenom moje postava, pokud jste větší level jak já, a nebo máte lepší frakci, tak mě klidně přijvíte. Já bych to přijmu. Jsem teď podle mě dobrý a chtěl bych, abyste mě teda pozvali, takže děkuji za zhlédnutí videa. Nemusíte dávat like, nemusíte dávat dislike, tak jsem se odpojím. A
Uvidíme se asi příště u Minecraftu nebo u další animace, takže čau.